Suš dřevo 1, lépe 2 roky. Tak to je on, náš Čenda. Jako asi každý z nás má doma rád teplíčko a pohodlí. Jenže co když dřevo dojde? A tohle je... Už tušíte? No jasně, čerstvé dřevo. Co se děje? Co to? Plamínkovi čerstvé dřevo nechutná? No tak zavoláme na pomoc Smokemanovi. Smokeman, kouří Zmar. Zmar, tady Čenda. Smokemane, neruším, nelítáš někde? Čau Čendo, povídej, jak ti můžu pomoci? No hele, s tím plamenem, já jsem dal na tvoje rady, tady topím dřevem a strašně to čoudí, vůbec to netáhne. To je divné, ověřím situaci a zavolám zpět. Zdar. Zdar, díky. Kouří Zmar, tak jak se ti u Čendy teď vede? No strašně. Co se děje? To se nedá vydržet tady. Mám v baráku strašný vlhko a zimu. Vlhko, zimu v baráku, jak to? Mi tady Čenda strká úplně čerstvá, surová polena i s listím. Se úplně pomátl, já ho nechápu. Čenda. V klidu, kouknu se na to, hlavně mi nezhasni, letím tam! Kouří Zmar. Zmar. Čendo, co to máš? No to se budeš divit, hele Smokemane. Je to kvalitní tvrdé dřevo, hrušeň. Už byla stejně stará, tak jsem ji ráno setnul. Kdy? No dneska ráno. Počkej, ale vždyť to je mokré. Ale od rána přece svítilo sluníčko. Smokemane, přece bych tam nedával zmoklé dřevo. Čendo, když vidíš, že tam je zelený lístek, tak voda je vevnitř. To ti určitě muselo blbě hořet. No, hořelo mi to teda velice špatně, víceméně se to dusilo a ještě to navíc strašně čadí. Čendo, voda přece nehoří. Voda nehoří, to dá rozum. A suché dřevo není jen to, které zmoklo. Je to hlavně čerstvě pokácený rostoucí strom, kapiš to? Tak nebuďme polena. No dobře, tak se na to poleno podíváme trochu blíže. Víte, kde se to poleno vzalo? No jistě, ze vzduchu, vody, zeleného barviva a slunečního záření. Zázrak jménem fotosyntéza. To už znáte ze školy. A víte, co je v tom polenu? No ano, ta energie uložená ze sluníčka. Je to vlastně taková jakoby baterka, která je z uhlíku, vodíku, kyslíku, trochu popela a vody. Jenže voda nehoří. Když přiložíme mokré dřevo do ohniště, je to, jako bychom do něj nalili vodu, která je ve dřevě obsažena. Tím schladíme ohniště, které má přeci hřát. A spoustu energie spotřebujeme zbytečně, než se voda zahřeje na 100 stupňů a vypaří. Na kilo mokrého dřeva, ve kterém je polovina vody, je potřeba 210 kJ k jejímu ohřátí na 100 stupňů. Ale na její vypaření potřebujeme dalších 1200 kJ. Když bude v ohništi zima, tak to bude špatně hořet. Méně se ohřejete a budete více kouřit. Nejde to jinak? Pomůže nám čas a sluníčko. Takže aby nám mokré dřevo vyschlo, bude lepší uskladnit ho, aby na něj nepršelo a dobře to větralo. Minimálně 1, lépe 2 roky, než se voda dostatečně vypaří. Měkké dřevo schne rychleji než tvrdé a také záleží na jeho velikosti. Skutečný obsah vody lze orientačně stanovit vlhkoměrem na dřevo. Suché dřevo má přibližně dvojnásobnou výhřevnost oproti mokrému. Kdybychom v domě topili mokrým dřevem, potřebovali bychom přibližně dvojnásobnou hmotnost dřeva. Takže dřevo potřebujeme sušit půl roku až rok
lépe rok až 2. A na to potřebujeme dostatečný prostor. Takže přikládám dřevo, které nemá žádnou vodu? Tak to není. Vždy ve dřevě nějaká voda zůstane. Ale když je jí méně než 20%, můžeme s takto vysušeným dřevem dobře topit. A teď bacha. Má vyšší výhřevnost měkké nebo tvrdé dřevo? Samozřejmě při stejném obsahu vody. Chyták, mají ji stejnou. Jenom tvrdé dřevo je hustší a tudíž při stejném objemu těžší. 10 kg měkkého bude zabírat větší objem. Do koše o stejném objemu se nám vejde 10 kg tvrdého dřeva, ale jen 8 kg měkkého. U briket a pelet vodu neřešíme, ony mají vody asi jen 6%. Jejich výhřevnost je přibližně 17 MJ na kilogram. Pro představu je to asi stejné množství energie, jaké je obsaženo v půl kubíku zemního plynu. Dobrou peletu či briketu poznáte tak, že se ve vodě potopí, protože jejich hustota je větší než 1000 kg na metr krychlový, takže je jedno, zda jsou vyrobeny z měkkého či tvrdého dřeva. Dobrá dřevní peleta je označena jako A1. Takže lidi, čendo, když budete mít dobře vysušené dřevo, tak budete méně čoudit a více se ohřejete. Je to prosté. Suché dřevo do kamen a kotle noste. Čendo, voda přece nehoří. No dobře, ale tak to já jsem nevěděla, tak co mám dělat? No máš zahradu, takže když pokácíš syrové dřevo, tak ho tam uložíš a za rok, za 2 už ho budeš mít suchý. No to je krásné, ale potřebuju topit teď, tak co mám dělat teď? No tak pokud nemáš tu hromadu suchého dřeva, tak si ho budeš muset koupit, ale už budeš vědět, jak se to dělá. No to je pravda. Kouři zmár. Zmár. No takže budu muset letos koupit dřevo, to jsem zvědav, na kolik mi to přijde. Ale zase na druhou stranu už vím, jak na to. A tak si Čenda nakonec suché dřevo pořídil a plamínek zase pěkně hořel a hřál. A vy na tyhle situace myslete předem a sušte dřevo minimálně 1, lépe 2 roky.